No ale to musíš... Ne, ono je to dvou stran. Jo. Ono je cílová stran. Jo, 3, 2, 1, start! A už nám vyjíždí do cílové rovinky trochu zmaten, ale... A projíždí cílem a jede druhé kolo. Tady Mati Latvala. Jeď, Romane, jeď. Rovinka. Brzdy, pěkně. Šikana. Ostrá zatáčka. Jak ji zvládne? A další ostrá zatáčka, projíždí čistě. Výborně, Romane. Pojeď, ano, naplno. Je!